Ahoj, zajímá vás, co je čínská mezinárodní výstava dovozů a jak to vypadá? Tak následujte na toto video. Čínská mezinárodní výstava dovozů je první rozsáhlou národní výstavou ve světě s tématem dovozu, která se koná každoročně od roku 2018 v Národním výstavním a konferenčním centru v Šanghaji. Jehož konstrukce vypadá jako čtyřlístek. Výstava se skládá ze dvou částí, takzvané výstav a fora. Výstava společnosti slouží jako platforma pro podporu a rozvoj globálního obchodu. A víc než 3000 společností z víc než 130 zemí a regionů se zaregistrovalo. Na výstavě států se podílí 82 zemí, včetně České republiky. Teď jsme na salu 5,2, kde se vystavují exponáty různých států. A stánek Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky se nachází tady. Tak pojďme. Dámy a pánové, vítejte na českém stánku. Svítivé křišťály upoutají pozornost všech lidí. Je vidět, že se vystavují hlavně různé produkty z křišťálového skla, protože téma českého stánku je křišťálový design. Ministerstvo průmyslu a obchodu nechalo přivést 5,5 tun exponátů, aby ukázalo svou podporu výstavy. Přestože během posledního dne nepřišlo mnoho lidí, zájemci o křišťál se hrnou ke stánku a ptají se na cenu. Nejpopulárnější ze všech exponátů je značka Ševčík. Jehož některé výrobky jsou vybrány jako dárky při státních návštěvách. A tato křišťálová váza před námi je na světě jenom jedna a byla úspěšně prodána během výstavy. Pracovník u stánku uvedl, že převážná většina křišťálových produktů se prodává za cenu 3krát dražší než v České republice. A i přesto se během posledního dne vyprodaly desítky exponátů, protože popularita českých křišťálových produktů je v Číně docela vysoká. Jsou zde vystaveny různé další produkty, jako například křišťálový lustr, doplňky, všelijaké nádoby. Bohužel na výstavě není české pivo, což trochu může zklamat přítomné návštěvníky. Já a moji spolužáci doufáme, že v budoucnosti můžeme vidět víc proslulého českého zboží, obzvláště pivo. Děkuji vám za vaši pozornost.